Dneské ráno, dámy a pánové, dnes je středa 13. prosince a od mikrofonu vás společnost XTB zdraví Jaroslav Brichta. Tak včera na trzích relativní klídek, Amerika nám lehce rostla, ale nebyla to nějaká divočina. V podstatě na průměrných objemech Dow Jones SP přidávali 0,5%, procenta, Nasdaq přidal 71 no a v Evropě tam se to tak nějak drží po těch velkých ziscích. Včera nepatrná korekce v podstatě napříč všemi evropskými akciovými trhy. Výjimko bylo to, Španělsko, které sláblo nějakých 8 10 ale zbytek toho evropského trhu byl velmi stabilní a tam se žádné velké změny neodehrávaly. Včerejší seance samozřejmě přinesla hlavně výsledky americké inflace, která ale zase až tak moc nepřekvapila, když se podíváme na ta čísla, tak nevím, jestli tam nejdřív to, co bylo v tom Bloombergu, Uh, tak meziměsíčně růst o 0,1 čekalo se 0 a jádrová 0,3 čekalo se 0,3 a meziročně CPI ko 3,1 čekalo se 3,1 a core inface 4 čekalo se 4 takže v podstatě žádné velké překvapení se tady neodehrávalo když se podíváme na tu infaci, na to její meziroční složení tak vidíme, že stále to samozřejmě všechno táhnou ty služby tady ta inface je v podstatě stejná a pokud se podíváme na ty jednotlivé položky tak hodně to táhly dolů ceny energii, ty se meziměsíčně propadaly o 2,3%, s tím, že třeba ceny pohonných hmot se dokonce o 6%, takže tohle bylo určitě jeden z faktorů, který k tomu dost pomáhal. A se na druhou stranu to táhly služby, konkrétně shelter, zvaná bydlení, tam byl meziměsíční nárůst o 0,4% a meziročně rostou o 6,5%. Připomínám, že tohle je 30% celého indexu, takže Jo, jenom, jenom v podstatě 2% 20% je pořád dosahována a díky, tomu, díky, těm, díky tomu bydlení. Takže tady pořád jo, trošičku to trošičku jako táhnou ty, ty služby nahoru, hlavně to bydlení. Ale samozřejmě otázka, jo, jestli se to podaří nějakým způsobem v dohledné době zmírnit, ale ty služby tak nějak jako pozvolná. Ten meziměsíční růst klesá, ale pořád to je prostě jo, a, víc, než by americká centrální banka chtěla. takže ta čísla dopadla plus minus normálně. V podstatě žádný velký dopad těch výsledků na trhy jsme neregistrovali a plynule se přeneseme do těch dalších seancí, které přinesou díky zasedání centrálních bank. Ale k tomu až za chvilku. Když se podíváme ještě na ten SP 500, tak sektorově ta situace vypadala následovně. V podstatě žádný ze sektorů nerostlo více než procento a přes procento ztráceli opět energie pouze. A pokud se podíváme na ty jednotlivé společnosti, jak tam bylo pár takových, které vystupovaly. Určitě ten Oracle, který se včera propadl o 12 což byla reakce na, myslím, že už v pondělí zveřejněné výsledky hospodaření a hlavně na ten jejich růst cloudového biznisu, který teda nedokázal naplnit očekávání. Na jedných ale mluvili o tom, že ta poptávka po cloudových službách zatím stále převyšuje kapacitu a budou díky tomu muset výrazně investovat. Takže ty výsledky nejsou úplně černobílé. Ten růst meziročně byl nějaký 25%, což je docela fajn růst, i když samozřejmě je to docela taky značné zpomalení oproti tomu, kde byly třeba loni, tam jsme se bavili nějakých 40% a tak dále. Takže jo, trh to vyhodnotil spíše negativně a ta akce se propadla nějaký 12%. Jinak si další věci v pokračuje v růstu Broadcom, ten přidával 4%, máme tam Edvidy, přidával 2%, Linde plus 4,5%, AMD plus 2,3, přes 5% ztrácel, nebo téměř 6% ztrácel Johnson Control International. Ty největší zisky včera Insight, Lind, Alaska Airlines, Air Group a Broadcom a největší ztráty včera Oracle, Johnson Control International, Paramount, Moderna, Solar Edge, First Solar, Face Energy a tak dále. Takže tohle byly zase nejvíce ztrátové společnosti v indexu. Um, jinak na bondech tady taky relativní klídek, žádné velké změny se neodehrávaly, a ty desetileté výnosy zůstávají kolem těch 42%, v Evropě je pád výnosů, každopádně tady ta situace je taky docela stabilní, takže zdá se, že potom v značném pádu z těch, z těch vyšších úrovní se nám ta situace na bóně teďka trošku stabilizovala. Uvidíme, s čím přijdou ty centrální banky, které by to mohly trošku zase rozpohybovat. Jinak ke včerejšku jenom jedna věc, co mě zaujala, o které se docela mluvilo, a to je tenhle ta záležitost, protože Google včera prohrál soud s Epic Games, ve kterém ho Epic žaloval za to, že zneužívá monopolního postavení. Docela zajímavé je, že vlastně Epic žaloval taky Apple, ale tam jim toho soud moc neuznal už dříve. A u Google je to ale trošku jinak a pokud tomu teda správně rozumím, tak to souvisí hlavně s tím, že na rozdíl od iOS je Android v podstatě otevřená platforma, v rámci které si Alphabet dojednával nějaké dohody s třetími stranami, které měly sloužit k tomu, aby potom mohl mít to monopolní postavení, které ho mohl zneužívat, jo. Konkrétně prý třeba Google měl nějaké dohody se Samsungem, aby zabránil vzniku konkurenčního App Storeu na Android telefonech, jo. aby to v podstatě bylo pouze, aby to bylo pouze jeho prostředí a tam si potom, jo, v těch, v těch appkách uh, mohl nastavovat své vlastní podmínky, zejména ty platby a tak dále, jo. Ten verdict se tedy přímo netýká těch 30 to 30% poplatku, který musí v podstatě každý developer platit, pokud někdo kupuje nějaké digitální zboží v té jeho aplikaci a které zdá se, jak teda v případě Apple, tak v případě Google ohroženy nejsou jo, ty fíčka, což by samozřejmě byl jako velký problém, že to je velký zdroj příjmů pro Google i pro Apple, ale Um, jo, mimochodem, ten 30%, 30 cut byl hlavní důvod, proč se Epic soudí a proč jako momentálně není třeba Fortnite dostupný na Androidu nebo na iOS, odkud byl Apple a Google vykopnut. Jo. Ale je to, jo, je to spíše o tom, že opravdu ten, ten Google jako má v rámci toho, uh, toho Androidu Jo, ten Android je takový zvláštní prostě systém. Jo. Ten iOS je zavřený, to soudu nevadí, tam si může vlastně podělat, co chce, ale pokud prostě je ten Android otevřený a pak se tam jsou nějaké dohody s nějakým dalším, tak to prostě tomu soudu vadí. Jo, zatím teda se nerozhodl o tom trestu pro Google a Google se samozřejmě odvolá, a to rozhodnutí by mělo padnout někdy v příští měsíci, takže, nebo v příštím roce, začátkem, začátkem příštího roku. Takže uvidíme, jak to celé, jak to celé dopadne. Takže každopádně zajímavá věc, dopad na Google tady žádný velký úplně nebyl. Uvidíme, uvidíme jaký bude důsledek tady tohodle, ale ono už si jako asi, i kdyby tam ty pravidla byly nějak zvolněny, tak těžko si představit, že vznikne nějaký další jako významný hráč, který bude používat Android a bude mít svůj nějaký App Store, takže asi ten dopad na Google nebude velký, ale uvidíme, uvidíme, jak ještě ten trest bude případně vypadat. No, takže tohle byla docela zajímavá věc ze včerejška. Jinak jsem na nic úplně tak jako nenarazil. Když se budeme bavit o tom, co nás čeká dnes, tak máme tam samozřejmě zasedání americké centrální banky, která teda rozhoduje o sazbách v 8 hodin večer. Tady samozřejmě trh jako nečeká nějaké úplně velké změny. A ty sazby by měly zůstat bez změny. Já myslím, že nikdo ani, ne... tady, když se podíváme ty analytiky, tak nepočítá s tím, že by se tam mělo cokoliv dít. Schválně tak pro zajímavost, dám ten survey tady. No, tak v podstatě jednomyslně všichni očekávají ponechání se bez změny. A tady to bude hlavně o tom, o tom výhledu do dalších měsíců, protože samozřejmě ta očekávání ohledně toho, kdy bude FED snižovat sazby, se dost výrazně změnila za posledních jo, měsíc, měsíc a půl. Uh, teď už to vypadá, že trh tak nějak očítá jako s tím, že by už v tom březnu eventuálně ty sazby mohly klesat, uh, případně v květnu. Uh, FED asi nebude chtít úplně nějak jako jednoznačně dávat nějaký komitment, ale, ale jo, může tam být nějaký komentář, ta informace, že se to třeba daří nějak jako dostat pod kontrolu a, a tak dále, to by mohlo eventuálně ten, jo, potvrdit ten výhled pro ty sazby. takže uvidíme, s čím FED přijde. Uvidíme, co Pavel řekne, to budou samozřejmě věci, které budou důležité, máme tam i nové projekce ekonomické, ty budou taky velmi důležité, tam FED vlastně naznačí, kde by ty sazby měly se pohybovat koncem příštího roku, přes příštího roku, a tak dále, pak tam máme také projev, že i Pavla, takže tohle budou určitě věci, které s tím trhem můžou docela pohnout, já mám pocit, že XTBčko bude určitě mít zase nějaký livestream, předpokládám, že to bude Honza Berka, takže určitě sledujte, jestli Jestli to teda bude, ale myslím si, že to už bude. <laughs> tak, uh, takže to je dneska uh, téma číslo jedna. Máme tam ještě PPI, -ko, bude zveřejněno dopoledne, uh, ale říkám, dneska to bude hlavně o těch, o těch výsledcích uh, zasedání Americké centrální banky. Uh, co se FX týče, tak včera žádné velké pohyby ani tady se neodhrávaly, Dolar se víceméně na většině těch nových párů držel. Uh, tady se nic, nic nezměnilo, jak se tak dívám na ty ve měnové páry. Kačka, nějaký 22, 60, 70 Euro koruna trošku uh, posilovala, ale jinak uh, je to všechno při starém. Ropa uh, pokračovala v pádu, už jsme nějakých 68-50, takže to byl samozřejmě ten důvod těch výprodejů, to, toho pádu těch energií. Uh, jinak tohle jsou ty indexy, které se teda docela pěkně drží. A bitcoin taky trošku klesá. Uh, celý ten kryptospace. Crypt, ten lehce koriguje ty dřívější zisky, každopádně pořád si držíme velkou část těch pozic. Dnes ráno ještě pohled na futures, jak vypadají a jdeme na vaše dotazy. Tak v Americe v nějaká desetinka plus, v Evropě se tak nějak držíme kolem nuly, takže to vypadá na klidný start do té středeční sánce. Dobrý, ode mě to všechno a pojďme mrknout na to, co jste si pro mě připravili vy. Tak, ahoj Ardo, měl bych takový dotaz, s kamarádem se dohadujeme, když vznikne gap, jestli se graf z pravidla doplní, nebo ne, jako dobrý příklad, u kterého se dost dohadujeme, je graf Pfizeru a Altrie, vše můžeme vidět na týdenním grafu, hodinové čtení si umíme vysvětlit, ale na týdenní máme rozdílné názory, mohl bych tě poprosit o tvůj názor, <laughs> já ho vůbec nevím, um, asi záleží případ od případu, z pravidla, toto je z pravidla. Um, asi bych řekl, že jo, protože většinou ty, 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 ty grafy jdou do strany, ale, ale při mě jako Žádný data nemám, takže bohužel, pánové, já vás, já vás nedoseknu. Uh, tak ahoj, rád bych se zeptal na Employee Stock Option plán. Řekněme, že zaměstnanec dostal obce, už pět let vestovali a nyní může využít 100% ze svého plánu ke koupě akcí. Bude akci nakupovat přímo od své firmy, to je, z, vydá pro něj daná firma nové akcie. V takovém případě by tedy měla daná firma cash inflow od svého zaměstnance, tedy místo toho, aby mu vyplácela víc peněz během daných pěti let, tak ho firma motivovala, aby on sám i po pěti letech zaplatil za dané akcie. Chápu, že pro zaměstnance je to totéž, je to též výhodné, pokud může následně akcie prodat na trhu za vyšší cenu, ideálně pokud je firma public, Navíc, pokud je management v neschodě se shareholders, může takto odměňovat zaměstnance dostane od nich počase peníze, které využije na operations a ještě na řadí shareholders. To zní jako sen, i když by asi management rychle byl odvolán. No, je to tak, Honzo, to není nic, to jste objevil, tak to funguje. Jo? Prostě pokud firma, pokud zaměstnanci vestují akcie, tak on musí zaplatit, jo tam je nějaký, tam je nějaký, um, samozřejmě záleží jaký ta akce je, ale pokud prostě má option plan a může si koupit akcie za 10 dolarů a ta akce se prodává za 20, tak on firmě zaplatí 10 dolarů a ona mu vydá akci, Takže firma má cash inflow, jo, a on za 10 dolarů získá 20, takže je net 10. Jo, tohle můžeme vidět, tady když se třeba podívám na Palantir, tak ten nekupuje zatím žádné akcie, tak tam to bude určitě vidět. Když se podíváte na jejich cash flow, Uh, tak uh, uh, vidíte, že vlastně oni mají, jo, uh, mají repurchase, teda mají cash of from equity a mají kladny, jo, takže oni v podstatě každý kvartál získávají nějaké, jo, on, oni nevydávají nové akcie, respektive nad rámec jako těch, těch občních plánů, jo, takže tohle je ono. Jo. Oni mají každý kvartál nějaký inflow z toho, že ti zaměstnanci že, že, že investují ty obsa a že jako je realizují. Uh, samozřejmě je to jako jako, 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 negativní hodnota, protože oni v podstatě těm zaměstnancům dávají akcie za nižší cenu, jo, než kolik, za kolik by dostali na těch trzích, ale takhle to funguje. Většina těch uh, firm to offsetuje tím, že ty akcie přímo nakupuje, uh, ty menší firmy to nedělají, ty to nechávají normálně protéct uh, tím cashflow. Um, takže jo a samozřejmě je potřeba rozlišovat ještě mezi jako stock based compensation a nebo, nebo mezi opcemi a RSUs, jo. restricted, restricted stock units, Uh, to jsou jako v podstatě akcie, které ten zaměstnanec přímo dostává. Jo? Uh, takže tam jako žádný cash flow benefit pro tu firmu není. U těch stock options tam je, jo? protože tam je většinou nějaký, nějaký strike. Tak, uh, ahojte, mám dotaz spíše do pléna. Nikdy jsem neřešil pro reakci u XTB. Chtěl bych prodat část jedné pozice, kterou jsem nakupoval postupně, když zaškrtnu. Jen nějaké akcie označí se mi vždycky automaticky všechny, dá se s tím něco dělat, určitě nejsem moc technický typ. Um, když tak tady vám mě dopíše, a myslím si, že nemusíš nic takového řídit, se to FIFO. Um, přiznám se, nevím, zkuste, si, zkuste, zkuste, br zkuste, br zkuste brnknout, uh, když jsem tam prodával něco, to bylo vždycky všechno, takže teďka vlastně ani nevím, jestli jsem tam prodával část. A určitě by to mělo jít. A Zkuste si, když tak... já už vám to je vlastně neodpověděl. Jo, to je to. to je ten. Dobrý. Tak uh, jdeme dál. Ten Micro svá řešení integruje jako službu i v rámci domácích routerů Asus. Uh, přidává do administrací funkce jako blokování škodlivých webů a prevence blokování infikovaných zařízení pod názvem AI Protection umí vyhodnotit úroveň zabezpečení routeru a vede vás, abyste podnikli kroky, které vedou k nejvyšší možné úrovni zabezpečení, jako například vypnout VPS, WPS, UPNP, blokování ICMP paketů a tak dále. Dělá to přehledně jenom na jednom dashboardu, tak abyste se v nastavení nestratili z pohledu právě jeho zabezpečení. Je to cool, je to masivně nasaditelné pro retail a zřejmě nejen pro ten. OK, díky za doplnění tady ještě k tomu ten makro. A tady ještě k tomu cyber security, myslím, že Broadcom je v cyber security ETF kvůli akvizici Symantec Enterprise Software, ale jinak je ze tří čtvrtiny stále polovodičová firma. Podíl firm ze software businessu se, nebo podíl tržeb ze software businessu se změní s dokončenou akvizicí VMware. Ale jinak souhlasím, že Cyber Security není klíčovým Broadcomu. Jo, super. Díky moc ještě, Jirko, za doplnění. A pojďme teda teď ještě na mažemi dotazy, kde máme ze včerejška od Jirky to Velo 3D a pak ještě pár dalších věcí. Takže ještě ke včerejšku. Máme od Jirky tady analýzu. Říkal, že je trošku z oboru, takže. Se Takže Velo 3D, americký výrobce 3D tiskáren pro výrobu kovových high-end součástí, zákazník CISO Space Military Energy na burze od roku 2021, upisovací se na 10 dolarů. Pár zajímavostí pro začátek. SpaceX vyrábí některé komponenty motorů na strojích Velo 3D, jede o největší, nebo jde o největšího zákazníka, 28,4% tržeb v roce 2022. V roce 2022 chtěl Musk firmu koupit s nabídkou 12 dolarů za akci a v té době též Elon prohlásil, že firma Velo má pět let náskok před konkurencí, ale známe Elona. <totipul> tak, tady máme tady nějaký věci. Pro ten Whitney v roce 2022 zakoupil některé nějaké stroje od Velo, to znamená jejich aktuální problém s díly vyráběnými metodou AM byly nejspíše vyrobeny na stroji Velo 3D, ARK Invest, Katie Woods vlastní 6,7% akcí v průměrnou 10 dolarů. Lockheed Martin vlastní cirka 3 tiskárny velo. A Benny Buller, CEO firmu založil, drží asi 5% akcí, celkově 14,8 akcí drží zaměstnanci. Tady máme tady nějaké ty díly, které asi jsou pomocí toho vyráběny. Předpokládám, to jsou nějaké asi díly motorů nebo něco takového. A teď firmě. Společnost se zabývá výrobou high-end tiskáren, které sice umějí tisk z běžných kovových materiálů, ale výjimeční jsou v oblasti tisku z žáropevných slitin používaných v letectví, kosmu, armádě a energetice. Technické detaily vynechám, ale řešení nabízejí jako balík, dodají stroj, software pro tisk, software pro monitorování procesů, servis a vstupní materiál prášek. Zákazník 1, firma, která si vyrábí díly přímo pro své, spotřeby, pro své potřeby, jako je SpaceX, Raytheon, Lockheed atd. Zákazník dvě, takzvaný zakázkový partner, což je typicky nějaká firma zaměřená na obrábění. Ta svůj strojový park rozšíří o 3D tiskárnu, následně umožní výrobu pro menší externí firmy, po případě pro velké firmy, při neočekávaném nebo jednorázovém navýšení výroby. Myšlenka. Potřebujeme náhradní díl, máme tiskový program, ale, nebo dle kterého díl byl vyroben. Ten stačí odeslat komukoliv, kdo má stroj od Velo 3D a, můžeme nám, a může nám jen vytisknout, případně i doobrobit a dodat výrazně rychleji snížení skladových zásob a zrychlení dodávek náhradních dílů u kritických komponent což teda ozná se úsporné opatření pro firmy. <kly> Business model nabízejí i stroje na leasing, pokud se zákazník rozhodne stroj zakoupit, pošlou mu nový stroj odečtou leasing z ceny nového stroje, následně udělají servis zapůjčeného zařízení a to opět putuje na zápůjčku k nějakému novému zákazníkovi. Příjmy má firma z leasingu, prodeje strojů, servisu a dodávání surovin což je teda hlavně prášek, ve skutečnosti jenom přeprodávají. A teď to špatné. Jsou téměř Schwartz. <laughs> na tento rok slibovali kladnou nulu, ale reálně si zase spálí 100 milionů dolarů. Přičemž ve třetím kvartále měli 70 milionů cash, nicméně naředili akcenáře o 40 milionů dolarů. V roce 2022 šíleně rostly, ale bohužel jak na straně příjmů, tak na straně výdajů. Minulý rok uvedli na, trchu, na trh novou tiskárnu, zatím se jim mezi zlepšují hrubé marže. Na příští rok slibují obrovské škrty, 20% zaměstnanců se zbalilo, R&D osekávají pouze na profitabilní projekty, zároveň by měli začít plynout zisky z provozovaných strojů. Hrubé marže jim mezi rostou, čísla z Bloomberg. Konkurence zmiňuji pouze přímou konkurenci, která dělá stejné high-end řešení pro podobné zákazníky, žádné HP, GE, průša a podobně. <laughs> Takže SLM Solutions, nyní Nikon, který má sedminu market capu. Počkej, nyní Nikon, jedna sedmina market capu. Akvidováno firmou Nikon, nejproduktivnější Troj z 12 lasery, max 600x600x1500 rozměry dílů, cena stroje 5,2 milionů dolarů. Velké portfolio strojů, malé, levné, velké, drahé, produktivní i něco mezi. Což je teda zásadní konkurence, zdá se. Potom IOS, německá rodinná firma mimo burzu, koupeno firmou AMCM, větší scale, znamená nebo známá firma 3D tisku, nižší přesnosti, private company, cena stroje asi 1,8 milionů dolarů. Zásadní konkurence, min dva roky dozadu, jsou pozadu, slibuje spalovací komoru pro SA během roku 2024. Potom ještě Freeform. CEO tvrdí, že jejich prototyp je ve SpaceX nejlepší z 30 tiskáren i proti Velo 3D. Šéfem výzkumu je bývalý CTO Velo 3D možná budoucí konkurence, ale zatím téměř žádné info. Investiční myšlenka, pokud vše půjde špatně, tak tuto firmu někdo koupí, jelikož se právě prodává za Pricebook 1,2, 95% od all time high, asi předpokládám dole. Tak vzhledem k číslům, od SLM Solution, lomeno uh, Nikon, je potenciál při nejmenším neprodělat. Uh, pokud vše půjde dobře, příští rok bude hladké přistání, ekonomika bude šlapat, výnosy klesnou, akcie vyskočí nahoru a firma bude moct financovat ředění akcionářů. Přelížím něco. PS letos začali expandovat do Evropy. Mají prvního velkého zákazníka. Evropa patří uh, firmě EOS zatím. Nakonec se jenom jedna... Uh, Pozorovaná změna. Ještě v létě jejich prezentace byly naprosto tragické z technického pohledu. O Tři měsíce později jde Benny krásně do hloubky a popisuje celý systém. Vysníže. Tady máme nějaký webinář, naprosto tragický webinář, když dojde na technické detaily. To bylo, bylo červené 23 a říjen 23 výborné technické detaily. <laughs> OK uh... Tady máme nějaký grafy, teda. E, super, super e, e, analýza, e, věcná, velmi, e, což docenuju. E, tak se na ty fešáky pojďme podívat, teda. E, Velo 3D tady máme. Takže říkáte, akcie je totálně. E, pohřbená, jo. Je, jo. Tady nějaký 10 dolarů se pohybovali 12, Musk chtěl koupit tady, říkáte, jo, tak to trošku prokaučovali asi, ty se prodávají za 50 centů. A finanční <coughs> analýza vypadá následně. Produkt zdá se mají dobrý, to je fajn. Um, ale ty finance, to je teda e, tragédie. Firma, která vydělává 100 milionů a prodělává 60, tady mají dokonce 96 milionů a mají 70. E, příští rok výhled 100 milionů zi, e, tržby a ztráta e, 35 milionů. Takže cesta k profitabilitě tady teda stále ještě zdá se dlouhá. <kly> Jestli ty stroje stojí, já nevím, 5 milionů dolarů, nebo kolik se tam psal, to bylo možná i do jiný, ale tak těch strojů v podstatě prodají relativně málo. Samozřejmě potřebovali prodat jich víc. Otázkou jak moc ten trh, uh, uh, jo, tohle to bude využívat, ta řešení zní to skvěle. A asi, pokud to používá Mask ve SpaceX, tak asi. Um, ta, je to hodně jako high end, a možná ještě to bude chtít pár let, než to začnou používat ve velkém, třeba nějaké větší firmy, nevím, těžko, těžko říct. Um, ta myšlenka s tím, že klesnou sazby, ten trh se zlepší a budou moci <coughs> dosáhnout lepšího financování, tak ta by byla docela v pořádku. Oni už teďka, pokud by potřebovali kolik mají? oni mají 70 milionů cash, 60 milionů dluh, řekněme, že jo, to free cash flow nevypadá tak hrozně na ten příští rok. Tady vypadá, že by mohli být na break-evenu. Oni asi budou mít nějaký option, ne? Stockbase Comp. Nějaký 20 milionů. Um, takže hodně z toho, z té ztráty je, je přes base compensation, takže to free cash flow tady bude asi lepší než je ten income. Takže té hotovosti by možná nemuseli potřebovat tolik, co naznačuje ten income statement. A, a pokud by se trošku zlepšily ty podmínky na tom trhu, tak vlastně jo, by mohli ředit jak se i relativně míň, jo, nějakých 10% na ředění, 10-20% by stačilo každý rok. A s tím se jako dá relativně fungovat. Takže jako proč ne? Jo, ten biznis toho, co píšete, vypadá zajímavě. Jo? Um, je to startup, a, a nebo jsou na začátku teprve a, a, bolí to prostě. Ale e, má to takový jako mým potenciál trošku, ale zase, že i ten jako biznis vypadá jako dobře. Jo? Ty takové mašiny, které jsou takhle jako dobré, tak e, potřebují přežít teďka a proč ne? Jako, si představit, že tak si může zafungovat. Je to takový potenciálně jako zajímavý um, zajímavá akce na to, že ten upside je tam ten, ten, ten případný upside je tam mnohem větší než, než downside jo. Um, takový jeden z takových hezkých moonshot možná, jo, když to vyjde takže proč ne, jo, vypadá to, že to dost jako vyklesalo uh, ta valuace tam není špatná, tak vypadá ten market cap teďka um, jo, 100 100 100 milionů to bylo Um, jako prodávali se za 1,4 miliardy při tržbách 27 milionů, jo, takže je to jako snadno hypovatelná akcie, zdá se. Jo. Navíc uh, má to mask, využívá to. Jo. Um, to by mohlo fungovat. Takže jo, proč ne, to může být pěkná, pěkná, věc, ale nevím, co je tam, co je tam jako dál za problémy, Stavíš ještě něco jiného není, ale, ale... dokážu si představit, že vám to vyjde. Takže proč ne? Díky za zajímavý munčot um, moonshot tip. Jiřino. <těk> tak jdeme dál, máme tady dotaz do Deutsche Telekom. Ahoj Jardo, opět děkuji za tvoje ranní komentáře, které poslouchám už pár let. Jsem hrozně rád, že jsi zmínil T-Mobile US a chtěl bych k tomu doplnit pár informací ze svého pohledu, který ale může být zkreslený, protože pracuji v rámci T-Mobile pro začátek, jestli to chápu dobře, tak T-Mobile spadá samozřejmě pod Deutsche Telekom a to vlastní s podílem přes 50% t US. Jelikož se aktuálně daří t US, tak není možné, že tento růst se víc projeví v růstu Deutsche Telekom. V rámci čísel to srovnání není špatné. Deutsche Telekom tržní kapitalizace, tady máme Bame z nějakých 572 a t US nějakých 2369, tady máme ty čísla. Um, zároveň dva roky zpět jsem se tě ptal na názor k odměňování programu, k odměňovacímu programu akcemi pro zaměstnance. Aktuálně jsem udělal už druhé využití tohoto programu a tuto možnost má každý zaměstnanec t skrze akci Deutsche Telekom v poměru věku jedné. Za 40% akcí dostanu 60 nebo za 40 akcí dostanu 60 akcí, limit 1000 euro. V prvním kole v roce 2022 tuto možnost využilo zhruba 5000 zaměstnanců a každým rokem toto číslo roste. E, Ve směs i na grafu akcie je vidět růst v daný den e, nákupu akcí. Osobně jsem aktuálně v plusu 57% díky tomuto programu, který nejspíš využívají i další, zaměsta, další země, včetně možná Value US. Um, ehm, Teamwall aktuálně šlape do růstu pokrytí optik, pokrytí 5G, cloudových služeb, upgradeů, IPTV. Firma pravidelně zvedá mzdy o 50%. Podobnou snahu bude mít uh, taky do Telekom a Teamoval US, takže ze svého pohledu beru firmu jako dobrého zaměstnavatele s hromadou benefitů a zároveň vidím firmu, která se snaží služby modernizovat a růst. Je možné se podívat v Bloombergu, jo, jasně, můžeme se podívat. Uh, máte pravdu, Jakube, mimochodem oceňuji váš e-mail. Uh, uh, je to tak, T-Mobile, nebo respektive Deutsche Telekom vlastní, mám pocit nějak, jo, jakých něco přes 50, se podíváme, můžeme se podívat. Oni mají, kažte to, kolik tam mají, 56% akcí uh, T-Mobile US vlastní Deutsche Telekom, a to znamená, že to budou celé vlastně konsolidovat, že to budou celé konsolidovat pod sebe. Když se mluvíte na t US, tak oni v podstatě mají tržby nějakých Jo, kvartální tržby nějaký 19,2 miliardy. Když dáme Deutsche, tak tam by to mělo být tohle plus zbytek ještě Evropy. Deutsche Telekom, pak už jde? tady máme. A Deutsche Telekom má kvartálně tržby 27, jo. Takže samozřejmě to je, uh, tam jsou jako konsolidované celé tržby Ameriky, přestože vlastně 56%, plus ještě zbytek toho, co mají v Evropě a tak dále, jo. Takže uh, když se dáme segment, oni v podstatě velkou část Deutsche Telekom, vy se podíváte, oni mají zisk nějaký 2,1 miliardy a T-Mobile US má 2,6 miliardy. Když se podíváte na ten income statement, tak v podstatě polovina toho zisku bude z Ameriky. Jo. A oni mají net income Deutsche Telekom má 2,9 miliardy a minority interest je miliarda. Jo. Takže tohle je vlastně ta polovina, která patří T-Mobile US, takže to se odečte a vyjdou jim z toho 2 miliardy. Jo. Takže v podstatě polovina zisku Deutsche Telekom je díky tomu, co mají, díky tomu, že mají vlastně konzolidované ty, ty díky tomu, že vlastně těch 56% podíl v tom týmu LUS. A, a samozřejmě, že to je věc, která té akci pomáhá. To je docela velká, velký podíl a Deutsche Telekom má stejně nějakých, já nevím, 5% nebo 6% v DAXu. Takže Paradoxně, jak velká část toho růstu je dána tím, že to táhne vlastně ten, ten, americký, ten ten podíl v tom americkém týmu mobilu. Um, to je docela zajímavá, zajímavá věc. Jo. A tak jeden z těch důvodů, proč ten DAX možná teďka tak jako pěkně roste. Máme tam pár firmy, jako je Deutsche máme tam ten Siemens, máme tam SAP, které to táhnou nahoru. Um, jo, takže, no, takže ano, je to určitě, nebo stojí to určitě zatím růst těch akcí a pokud vykupujete akcie, vykupujete akcie T-Mobile nebo Deutsche Telekom, tak samozřejmě vy z toho máte taky, jo. vy z toho profitujete taky. A co, jste, co jste se zase se ještě Na ty stock based comp, ty můžeme mít, dáme tu Deutsche, Um, tam bude konzolidované všechno, i, v tom cash, i to cashflow, Teda Typlnul bych, že ty stock based kompenzace budou mnohem větší v Americe než v Evropě. Takže tam to bude určitě více než 50%. A když se podívám do toho cashflow, teda. Um, a počkat. Já vlastně teďka nevím, oni to, tohle je vlastně evropská firma, oni to dejme trošku jinak, že se na ten T-Mobile US, tady to mám přímo hnedka obrané v tom cash flow, že to je stock based compensation nějakých 156 milionů, ale u toho Deutsche Telekom to vlastně jako nemám úplně tady, takže nevím, jak. Um, ne, nevím přesně, jak to tady funguje upřímně u těch u toho cash flow, jestli to konzoliduje nebo ne, nebo jak si to jste vrdený kde jinde, nevím, to vám, to vám neřeknu. Um, zajímavý, No každopádně jo, je to prostě, um, pokud jste akcionář, tak samozřejmě profitujete i z toho, z toho růstu v Americe. Tak a jdeme na poslední věc od Lubomíra. Dobrý den pan Brichta, minulý týden v pátek se někdo dotazoval na společnost PV, PVH. No dotaz byl bez jakýkoliv informací, nakoliko mě to zaujalo, keďže tam mám zahájenou pozici, zajímal by mě váš názor. Uh, takže ve zkratce, jste mi tady něco skopidoval, že jo? E, PVH Corp je celosvětová společnost působící odvětví módy a oblečení. Je to jedna z největších globálních společností, která vlastní prevázkuje různé značky, oblečení a módy. E, PVH je e, domovem několik ikonických značek, jako je Calvin Klein, Tommy Hilfiger, Van Heusen, to správně, Izot a další. Společnost je známá nejenom svými produkty, ale i svými, svým vlivem na módu a štýl po celém světě. Díky své globální přítomnosti a portfoliu značek je PVH jedním z lídrů v odvětví módy. Jejich produkty zahrňují oblečení, obuv, parfémy, doplňky a další moderní prvky. Společnost také kladě doraz na udržitelnost a sociálnou zodpovědnost ve svých podnikatelských aktivitách. Cíle společnosti, tady máme nějaké cíle, to, to přeskočíme. A jestli to přečtete, je, rozšíření značek, inovace, globální expanze, udržitelnost, sociální zodpovědnost. Tohle to je v každé prezentaci každé firmy, takže to je úplně zajímavé. E, tyto cíle jsou součástí jejich strategie, která jim pomáhá udržovat konkurenceschopnost a rast v modním průmysle. Co se týká mojho důvodu, proč PVH má e, ve svém portfoliu značky, které jsou Akékoliv jakékoliv sociální trendy a určitým způsobem si snaží prostřednictvím nich budovat svůj vlastní personální brand, či už na to mají, alebo si požičají. Za mě je to porovnatelná akcie s LVMH. Pokud by som mal teraz uvažovat koupu, asi by som do toho teď nešel. OK, pak jsou to nějaké věci k tomu, jak se prodávají. Dobrý, tak Lubo, jdeme se na to podívat teda, PVH říkáte. Kelvin Klein, Tommy Hilfiger a další. Já se přiznám, že já se v těle těch jako firmách moc neorientuju, takže vlastně ani nevím, uh, nějaký multiply multipli se to prodává, uh, co je levné, co je drahé. Mně tyhle ty společnosti přijdou všechny tak nějak stejné, a kdybych si měl vybrat nějakou, tak bych. Já vlastně ani nevím, jak bych vybral um, tu firmu. Bohužel, ty, co za mě jsou, jako kvalitní, tak ty už jsou drahé. Jo? A když je nějaká levná, tak vlastně nevím, jestli ten trh se pleta, nebo jestli je levná z dobrého důvodu. Takže pro mě tohle je taky jako ty firmy strašně jako se blbě nad nimi jako přemýšlí, nebo se nějak analyzují. Um, ale je to tak tím, že se jim zase až moc nevenu, protože mě to moc jako naláká tohle ten segment. Uh, každopádně tyhle uh, se prodávají za nějakých 6,6 miliardy, mají 3,6 miliardy dluh, takže Ijížku nějakých 10 a uh, netinkám nějakých 500 milionů, řekněme, takže něco 20 násobek, po 20 násobek na tom A uh, Což je asi, řekl bych, standard. Možná bych si typnul nějak v tomhle průmyslu, ne? Um, možná jsou trošku na nějaké té levnější straně. Ty super jako kvalitní brandy jsou. Um, jenom trošku dražší. Když se podíváme no tak jako třeba ten profil toho LVMH, jo, a srovnáme si je z hlediska marží, tak tohle je samozřejmě ten reprezentant té úplně jako high-end mody, tak tihle ti tí jsou schopni, jo, ten Louis Vuitton mít hrubé tržby nějaký 68%, aby tam marže 34%, profit marže 17%, a tihle mají hrubé marže 57%, EBITDA 12% a net 16%. tr 6, jo. takže samozřejmě jsou na tom trošku hůře, ale to je asi dáno tím, že ta moda je jich asi trošku více masová než, než a, toho LVMH, takže tady možná nějaké srovnání. Jo. Um, přemýšlím ještě nějakým odivným, nebo nevím, co se napadá. Um, jo, takže jestli, jestli vám to líbí ta firma, jestli máte pocit, že to dělají dobře a, a dobře to je vedené, tak uh, proč ne? Um, já si dokážu ty násobky představit zajímavější společnosti, ale to je tím, že říkám já zase jako úplně v tomhle tom se moc jako ne ne nepohybuju, takže ne, pro mě to úplně není, ale to je úplně jedno, to je relevantní. To může být dobrá investice i tak, i když, když to není pro, pro, pro brichtu, jo. <laughs> takže tady máte nějaké čísla. Dobrý, to je všechno ode mě, díky za vaše dotazy, pište samozřejmě dál a já se budu opět těšit zítra. Mějte se krásně a naslyšenou.